Rosio, tak vítej nakladně, teď už oficiálně, během sezóny jsi si už jeden zápas zahrál, tak jaký zatím máš pocit z toho připojení se k tomuhle týmu, protože většinu sezóny jsi strávil ve Vítkovicí? No tak ještě jsem toho moc nestihnul, ale všichni víme, co se tady hraje a myslím si, že k tomu tak všichni přistupují a jde se za tím cílem. Ty přicházíš v docela slušné formě, ve Vítkovicích jsi byl druhý nejproduktivnější hráč, druhý nejlepší střelec, tak byla to až pro tebe takhle vydařená sezona, že třeba tě zpětně možná i mrzí, že si na začátku sezony přislíbil tu účast tady v první lize a teď teda, že si nedohraješ tu extraligu v takhle rozjetý formě? No tak já bych o formě vůbec nemluvil, protože se nám tam výsledkově moc nedařilo, ale už na začátku to bylo dané a já jsem věděl, že 5. ledna jdu tady a tak to prostě je. Ty jsi se musel stěhovat po Vánocích, ještě tenhle týden si hrál zápas za Vítkovice, tak v tomhle směru jak to bylo komplikovaný pro tebe? No, bylo asi nejsložitější to zabalit a my jsme vlastně před novým rokem už pouštěli byt a potom to zase odvést domů a pak to zase nabalit a zase to převést tady, takže to kolem těch svátků bylo takové hektické, ale tam moje paní odvedla velký kus práce a za to jí musím poděkovat. No a teď nás čeká Kolín, do toho už asi pravděpodobně nastoupíš nebo proti ním, tak jak se těšíš na ten zápas a co čekáš od Kolína? Přeci jen si asi proti tomuhle soupeři ještě nehrál, jestli jsi viděl je hrát nebo co čekáš od tohohle soupeře? No jako, ještě jsem proti ním nehrál, ale já z té první ligy mám obrovský respekt a sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat, ale je to těžká liga nalítána, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat.